Ale ještě předtím přichází pravidelný čas, kde na čtyři, na čtyři a dvacítce přinášíme rozhovory s lídry kandidátek pro volby do Evropského parlamentu. Jenom připomenu, ty se budou konat v Česku 24. a 25. května jako lídr kandidátky Pirátské strany. V nich bude kandidovat Marcel Kolea. Teď se mnou ve studiu. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. Tak stejná otázka pro všechny lídry. Jedna nejdůležitější oblast, pokud je možné ji vygenerovat, které byste se chtěl případně v Evropském parlamentu věnovat. Tak tyto volby rozhodnou o tom, jestli Evropa bude svobodný a liberální prostor ve světě, nebo jestli Evropu necháme Oligarchům, nebo budou uh, již krtit konzervativní síly, nebo nedej bože, dojde k rozbití Evropy nacionalisty. Uh, piráti představují uh, čerstvou politickou sílu liberálního středu a my budeme uh, bojovat, co můžeme za zachování svobody v Evropě. My jsme představili uh, 20-bodový program naši 20 priorit. Vytáhnout z toho jednu, která je úplně nejdůležitější, je poměrně těžké, poněvadž jsou zájemně provázány, ale pokud teda můžu zdůraznit něco, tak je to určitě uh, boj pro. Proti daňovým rájům, proti únikům korpor nadnárodních korporací do daňových rájů, my chceme zavést digitální daň na evropské úrovni, ale chceme také bojovat proti suchu, to je téma, kter na které jste konec konců před chvílí měli reportáž. Chceme jít příkladem v ochraně planety, méně zbytečného odpadu, méně fosilních paliv. Naší vizí moderní Evropy je svobodná, informovaná, vzdělaná a digitálně propojená společnost a proto Evropa potřebuje piráty. Ono je mimochodem zajímavé, že ta svoboda jako termín tak se proplétá a protkává řadou různých programů, různých politických stran. Co to konkrétně znamená pro vás? Ta svoboda, v čem by měli lidé zůstat svobodní? To je vaše heslo. Rozhodl jsem se kandidovat do Evropského parlamentu, protože si vážím svobody, kterou máme a nechci o ní přijít. To stojí na pirátských webových stránkách. Jo, tak já si myslím, že je důležité si uvědomit, že svoboda, že svobodu potřebujeme, aby nám panovala tady ve prostoru fyzickém, to znamená ten volný pohyb zboží, služeb, kapitálu, ale i osob, to, že můžeme cestovat do zahraničí, to, že tam můžeme studovat a pracovat, to, co nám ta evropská spolupráce přináší, to je velmi důležité, ale současně tedy i svoboda na internetu. My chceme internet bez cenzury a chceme právě jít přímo proti těm tlakům, které v současnosti v Evropském parlamentu ty konzervativní síly představují, jako jsme viděli například v té směrnici o autorském právu na jednotném digitálním trhu, kde cenzura na internetu vlastně byla de facto schválena. Hmm, to je velké téma, které bylo slyšet z úst pirátů poměrně často v minulých měsících. Mě v tom případě zaujalo, že vy sám jste v tom úvodním slově teď ve studiu říkal, že nechcete ten prostor evropský přenechat Oligarchům možná právě příznivci této směrnice by řekli, že proti oligarchizaci internetu bojuje, že nechce nechat ovládnout svobodný internet velkými hráči, kteří ho deformují. Není to tak. No, já jsem tím měl na mysli trošičku něco jiného. My, když se podíváme do například těch postkomunistických zemí, tak se nám tady rozvíjí takový nešvar, že si tady víceméně oligarchové ve vládě začínají dělat, co chtějí. Mm -hmm. A nicméně, co se té směrnice týče, tak já chápu to snahu Evropské komise omezit ty internetové giganty, jako je Google a Facebook, což je to, o čem mluvíte. No, no. Ale ta směrnice... Vůbec tímto směrem ve výsledku nejde. My naopak věříme tomu, že ta směrnice bohužel podpoří tyhle ty největší internetové giganty a to z toho důvodu, že oni prostě na, to, na, ta opatření, aby je implementovali, tak budou mít nejvíc prostředků, nejvíc peněz, mají nejlepší právníky pro vyjednání například různých licencí se spravodajskými servery. Takže naopak ti malí a střední podnikatelé budou ti, kteří budou byti a ty tyhle ty internetové giganty to podpoří. Já jsem mluvil o zavedení například té digitální daně uh -huh. a to je ten způsob, kterým my chceme bojovat proti těm internetovým gigantům, protože to, že tady uh, Google a Facebook mají miliony uživatelů v České republice, ale pramálo tady platí na daních, tak to je skutečný reálný problém. Uh -huh. Já vnímám tu snahu Evropské komise tyto giganty uh, omezit, ale vydala se komise a následně teda parlament s radou špatným směrem poněvadž naopak způsobuje podpoření těchto gigantů a ještě navíc tady omezení uživatelů občanů Evropské unie. Digitální daň na národní nebo na nadnárodní úrovni, na úrovni evropské. My chceme zavést digitální daň na evropské úrovni. poněvadž to zavedení na uh, úrovni národní s sebou nese určité komplikace. Když se podíváte na mapu, zjistíte, že Evropská, pardon, Česká mm. republika není v Evropě úplně největší země, a pro takto velké nadnárodní korporace budou existovat možnosti, jak se vyhnout těmto regulacím té, národní, té digitální daně na národní úrovni. A to znamená, že my chceme regulaci na evropské úrovni, aby ten trh čítal zhruba tu půl miliardu uživatelů. A pro tyto korporace už potom bude velmi složité se tomu danění vyhnout, jako například tím, že budou obchodovat přes nějaké, přes nějaké prostředníky, prodávat reklamu přes prostředníky, což by v České republice mohli dělat a tím nenaplnit třeba ten limit pro to, aby vůbec se na ně ta regulace stahovala. To sice může být pravda, ale na druhou stranu tím byste otevřel poměrně velké téma daňové harmonizace napříč Evropskou unii, ke kterému by se pak možná, někdo by namítl, vázelo i téma jednotných odvodů Jednotných minimálních mest, téma, které ani vlastně evropská reprezentace na té úřednické úrovni má málo kdy odvahu otevřít. Takže harmonizovat i tímto směrem. Já nevidím důvod, proč by zavedení digitální daně mělo jít ruku v ruce například se zavedením stejné minimální mzdy. To spíš jde o daňovou harmonizaci jako celek. Pokud by byla jednotná digitální dáň, tak by to možná otevřelo dveře i pro harmonizaci jiných třeba přímých daní. Já tam skutečně nevidím ten toto to zásadní spojení. My tady řešíme nějaký skutečný, reálný problém. To, že nadnárodní korporace prostě nám tady nedaní a daní v daňových rájích. A to je skutečný, reálný problém. Ať už daní v daňových rájích, které jsou mimo Evropskou unii, nebo v daňových rájích, které jsou uvnitř Evropské unie. A to je reálný problém, kterou který Evropská unie musí řešit, poněvadž pokud to řešit nebude, no tak tady prostě občané budou státní rozpočty financovat ze svého, nadnárodní korporace si tady budou vydělávat miliardy, ale přitom nebudou přispívat daněmi do státního rozpočtu. A to přeci není Evropa, v které my chceme žít. Takže tahle ta otázka je důležitá, já si myslím, že je potřeba ji otevřít a v tom dnešním světě, v kterém žijeme, tak skutečně je potřeba přistoupit k tomu zodpovědně a bavit se na, ná, na, pardon, na evropské úrovni, jak tento problém řešit. Máme ještě přibližně jednu minutu, tak ještě poslední téma, které také v minulých dnech hodně rezonovalo, dvojí kvalita potravin. Jak jste spokojen s tím řešením, které teď proběhlo na evropské úrovni a případně jak vysoko stojí v žebříčku pirátských priorit? Spokojen nejsem, v, poněvadž on ve výsledku, ve výsledku ta směrnice legalizuje těmi výjimky, které tam jsou, legalizuje tu dvojí kvalitu potravin. Takže toto téma musí být znova otevřeno. Tam se nabízí nějaká řešení na, na evropské úrovni, které je, je potřeba k ním přistoupit a řešit je. Mm -hmm. A je to jedna z velkých našich priorit. Já jsem je na začátku tedy nejmenoval, abych se vešel do co nejkratšího času a všiml jsem si, že všechny politické strany víceméně si to vzali za takové své populární téma, ale já myslím, že jsou i jiná témata, která jsou důležitá, proto jsem jmenoval ta. Ale dvojí kvalita mm -hmm. potravin, extrémně důležité pro nás, my nejsme žádné smetiště Evropy. Tak se ta pirátská témata tlumočil lídr jejich kandidátky Marcel Koleja. Moc krát díky, pane Kolejo, že jste zavítal k nám do studia mějte se hezky. Nashledanou. Děkuji, nashledanou.